Nedávno si mohlo několik novinářů vyzkoušet Spider-Mana 2 a právě 15.9. spadlo embargo na gameplay a reportáž na tenhle event. Zároveň s tím vyšel i nový gameplay trailer a trailer na ultimátní edici. A hlavně tyhle trailery budu v dnešním videu rozebírat, kde si řekneme veškeré nové informace, co se z trailerů můžeme dozvědět. A řekl bych, že trailer nám toho ukázal daleko víc, než nám od 15.9. ukazují novináři. To nám v podstatě neukázalo nic nového, jen doplňující záběry scén, které už jsme viděli a pár gameplayů navíc. Kromě úvodu nám byla představena kompletní mapa hry, kde jak sami můžeme vidět je skoro dvakrát větší než v předchozím díle. Hlavně díky tomu, že přibyly lokace jako Brooklyn a Queens, a to i včetně ikonických lokací jako Peterovo střední nebo Milesovo akademii. No a jelikož je mapa dvakrát tak velká, celkem se hodí upravit i pohyb, kde můžeme vidět nové záběry používání wingsuitu a zrychlený pohyb houpání. A novinkou je taky upravený fast travel, který je v podstatě okamžitý a můžete si vybrat jakékoliv místo na mapě, kam se budete chtít přesunout. A upřímně je to obrovský vylepšení oproti předchozím dílům, kde jste měli jenom metro stanice, kam se můžete rychle přesunout. Tady si opravdu můžete vybrat jakýkoliv místo na mapě a tam se okamžitě v podstatě přesunete. Stejně bych řekl, že ten fast travel ve hře skoro vůbec nebudu používat, protože hraju Spider-Man hru kvůli tomu, že se chci jako Spider-Man pohybovat po mapě a ne se rychle přesouvat, ale je dobře, že ten fast travel aspoň k něčemu teď bude a že si opravdu budete moct vybrat jakýkoliv místo na mapě, kam se rychle přesunete. No a pokud by vám i tohle bylo málo, máte tu možnost přepínat mezi Spider-Many, kde ten přechod je také skoro okamžitý. Co je ale také okamžité, je upozornění, jakmile vydám další video. Takže pokud se vám tohoto video líbí a chtěli byste vidět další, můžete dát tlačítko odběr a další video vám už neunikne. Co se týče příběhu, tak ten jenom rychle zhrnu. Harry Osborn umírá a jediný, kdo mu může pomoct, je Kurt Connors, který se ale opět proměnil v Lizarda, kterého zároveň ale také loví Kraven. Do toho Peter dostane symbionta, o kterého následně přijde pravděpodobně v boji s Kravenem a tak vznikne další záporák, a to Venom. Bohužel zatím nevíme, kdo Venom ve hře bude. Že by Kraven? Uvidíme. Jelikož máme i nový příběh, očekává se i spoustu nových vedlejších aktivit. Jedna z nich vypadá jako aktivita, která bude zahrnovat Mysteria nebo Doktora Strange, ale spíš bych to tipnul na znak Mysteria. Zároveň Kravenova armáda a droni budou po celém městě a na vás bude jejich aktivity taky zastavit. Dále se vrací focení zajímavých míst z prvního dílu, ale co mně přijde jako nejzajímavější, tak budou vedlejší aktivity v Raid, což je ve skutečnosti Yuri Watanabe z prvního dílu, kde na konci DLCček poprvé zabila a zalíbilo se jí to. A tak se z ní nakonec stal padouch v Raid. A právě jejich vedlejší aktivity můžeme vidět po celé mapě. Toto všechno jsou aktivity, které budete mít rozmístěné na mapě a jejich plněním splníte čtvrt města, za kterou budete dostávat odměny. Mimo jiné se také vrací aktivity z hry Miles Morales, kde jste ve Spider-Man apce vybírali vedlejší úkoly. Teď budete mít tyhle aktivity dostupné taky. Buď to pro oba Spider-Many najednou, anebo pouze pro jednoho. A ve veškerých aktivitách a misích vám budou pomáhat vaše gadgety a schopnosti, které si budete moct opět různě vylepšovat a odemykat. A když už jsem u toho odemykání, tak pochopitelně nesmím zapomenout na to hlavní, a to jsou obleky, kterých budete mít ve hře přes 65. Ano, opravdu přes 65 obleků. A to ještě není všechno. Každý ten jednotlivý oblek, a to úplně každý, bude mít ještě 4 barevné varianty. Takže celkově něco přes 250 variant Spider-Maních obleků. Což je naprosto crazy. Já jsem čekal, že v té hře bude třeba 60 obleků celkově, ale ne, že každý oblek bude mít ještě svoji vlastní barvu, nebo 4 vlastní barvy. A tohle zároveň bude asi i ten hlavní důvod, proč si tu hru koupím. Kecám, je to kvůli tomu, že prostě miluju Spider-Mana, ale pane bože, 250 variant obleků je prostě šílený. Každopádně, z obleků, které jsme viděli, tak 100% ve hře bude variace Scarlet Spidera pro Petra, Superior Spider-Man a jeho barevné varianty, klasický oblek a jeho barevné varianty a Spider-Man 2099 v černém obleku. Což je něco, co jsme vždycky chtěli a nikdy nedostali. Ať už v jiných hrách nebo v animacích, v čemkoliv, nikdy jsme nedostali Spider-Mana 2099 v černém obleku. Zároveň máme potvrzení, že ve hře bude černý oblek z filmu Spider-Man 3. A jak to tak vypadá, tak všechny obleky z předchozích her se vrací i sem. A to včetně barevných kombinací. Takže abych to nějak zhrnul. Ve hře budeme bojovat proti Kravenovi, v Raid,
pochopitelně Venomovi, Lizardovi a vypadá to, že i proti Mysteriovi. Velmi bych uvítal, aby se do hry vrátil i Taskmaster, ale budeme si ho muset počkat. Co se týče mapy, tak je skoro dvakrát tak větší a k tomu se váže i to, že máte několik možných způsobů po mapě cestovat. A to je daleko rychleji, efektivněji a při tom cestování se budete moct koukat až na 250 variant Spider-Manovo obleků. A tohle všechno budete moct vyzkoušet na vlastní kůži už 20.10. nebo 20. října. A připravte se, že v těchto dnech nebudu natáčet a streamovat nic jiného než Spider-Mana 2. Každopádně já jsem měl v plánu si koupit tu Digital Deluxe edici kvůli tomu, že tam jsou obleky navíc. Ano, já vím, že to je jenom blbý obleky, ale jak říkám, obleky jsou z části i to, proč tu hru hraju. Každopádně, proč to zmiňuji, je to z toho důvodu, že jestli má být ve hře přes 250 variant Spider-Maných obleků, tak ta Deluxe edice je taková trochu zbytečná. Jasně, dostanu tam celkově 5 nových obleků, ještě s jejich barevnýma variantama, takže celkově to bude nějakých 20 ještě dalších obleků navíc. A to pro každýho Spider-Mana. Miles dostane 5 obleků, Peter taky. Ale upřímně, ty obleky nejsou nijak extra moc hezký. Teda až na výjimky. Peter tam má tuším 2 obleky, které jsou hezký, Miles tak 1,5. Takže si úplně nejsem jistý, jestli se to nutně vyplatí si kupovat ultimátní edici. Pravděpodobně to dopadne tak, že se spokojím se základní verzí hry. Každopádně gameplay a streamy ze Spider-Mana budou jak na Twitchi, tak i na YouTube, Twitch, když tak máte v popisku videa. A hrozně by mě zajímalo, co na Spider-Mana 2 říkáte vy. Jestli budete hrát, jestli budete jako já, že budete každých 5 minut střídat nový oblek a ze začátku hry pro vás bude to hlavní se sbírat všechny obleky, anebo si budete užívat hlavně příběh. Tohle bych byl rád, kdybyste mi všechno napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, moc krát vám děkuju za všechny odběry, lajky a podporu, kterou mi dáváte, zároveň vítám spoustu nových odběratelů. Doufám, že se vám tyhle ty videa budou líbit. Veškerý info najdete v popisku videa jako Twitch, popřípadě to je vlastně všechno. A já se s váma uvidím a uslyším zase někdy příště. Ještě jednou děkuju moc všem, jste naprosto boží, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus. Doug, that better be you!